Takže já vás zdravím, dámy a pánové, u nového videa a po půl roce vám dlužím půlroční update, jak to vypadá s našima zvířatama. Přes zimu jsme měli trochu pauzu od videí, ale teďka se do toho vracíme v plné síle. První, co bych chtěl ukázat, už v minulém videu, myslím v jednom z těch posledních jsem vám ukazoval. Tohleto byl náš bazén. Jo, ten byl tady. A schválně kdo uhodne, co z tohoto nového bude. Každopádně nezapomeňte sledovat pro další updaty, protože si myslím, že z tohoto vznikne něco fakt dobrýho. A teďka se jdeme podívat na ty zvířata. Jak už možná víte, nemáme velký kachny. Respektive nemáme. Máme takovýhle kachínky. Trochu jsme je zachránili. Tam mají takový bazének, ale moc jim do toho nechce. Každopádně jsme je trochu zachránili oproti... Teď už vypadají fakt dobře. Předtím vám tady dám fotku, tam nevypadaly takhle dobře. Takže nejsou to ty, co jsme měli předtím a určitě rozhodně nejsou tak veliký, jak bejvávaly ty starší, co jsme měli. Ty už nemáme a samozřejmě to asi víte, to nám sežrala liška. Tak, tady naše slepičí parta, ta zůstala skoro stejná. Samozřejmě máme tady nějaké nové přírůstky, nějaký nový kohouta, nějaký nový malý slepice. Tady máme dva králíky, to nám zůstalo. A tady třeba je jedna malá slepička. Tamhle, když tak máme dřevo složení. Tam máme kohouta, který se tady honí se starým kohoutem. A jako bylo bývalo docela hezky, ale fakt se na nás žene nějaká docela pohroma teďka, takže to musíme natočit rychle. Tady spousta dřeva, velká spousta dřeva. To musíme taky nějak teďka přes léto spacifikovat. Tady jsme měli výběh právě pro ty kachny, kam se jdeme teďka podívat. No a tady je kohout, který je takhle, já mi vlastně ani nevím, co mu je. To se mu stalo něco teďka přes týden a má nějakou špatnou nohu, takže takhle kulhá. Posílali jsme to veterinářce, co by s tím mohl mít, no. A případně ho chytneme a dovezeme ho tam. Tyhle všechny tři slepičky, teda dvě slepičky a kohout jsou tady vlastně úplně nový. No a tady, pokud jste sledovali už předchozí videa, tak víte, že tady měli ty velký kachny, měli takovou koupací vanu, která teďka vypadá v dezolátním stavu, to budeme dávat pryč. Tady jsem si zasadil vrbu mlátičku, proč asi schválně. No a tady mají výběh novej, malý kachničky. Podívejte se na ně. Už se přepeřujou, tamhle mají vodu, kde se můžou koupat, malý kachník, jídlo a vodu na pití. Jako myslím si, že jim to zatím bude stačit, ale jako upřímně dávám tomu tak měsíc, protože mi přežiju, rostou fakt každý den. Ty kachny rostou neskutečně rychle. A oproti tomu tady, tohle jsme koupili teda celý nový, to se mi město fakt líbilo, jako stálo to 3,5 tisíce, ale pro ty účely to je úplně geniální. Tady dole jsou maličký křepelky. Ty jsme ještě nikdy předtím neměli, takže jsem na to schválně zvědavej, jak to s nima půjde. Tady je takový snášecí boxík a tady vlastně mají bydýlka, kde můžou být a spát, což mi přijde jako fakt cool. Mělo by to být podle mě i pro slepice, ale pro slepice mi to přijde fakt malý. Jo, pro těch 10 křepelek si myslím, že to bude asi v pohodě. Uvidíme, kolik z nich budou ještě kohouci, protože pokud jich bude víc jak jeden, tak pravděpodobně se budou rvát a budeme je muset nějakým způsobem oddělovat. No, asi, že jo. No, tady měli takový malý výběh, společně v tom bývávali, když byli menší, jak kachny, tak ty křepelky, ale ty kachny jako jsou o tolik větší než ty křepelky, tak oni začali trochu šikanovat, takže už jsme to prostě museli vyřešit a oddělovat je. No, tak ještě, že už jsem zaběhnul domů teda. Holky jsem uklidil, tamhle ty taky, ty jsem zavřel dovnitř, aby nám úplně jako nenastydly, no a dneska už toho venku asi moc neudělám. No ale co jsem vám chtěl každopádně ještě říct je představit vám, dole v popisku najdete odkaz na naši chovatelskou aplikaci, můžete tam mít zprávu celého chovu, můžete tam mít jenom svoje psy, kočky, svoje domácí mazlíčky, můžete tam nastavit připomínky na očkování, na odčervení a tak dále, všechno tam máte. V tuhle chvíli to stojí 29 Kč za měsíc, myslím si, že je to fakt dobrá cena za to, co vám to všechno může přinést. Budu moc rád, když se tam podíváte, případně třeba mi něco k tomu i napíšete. Tak jo, tohle je všechno pro tohleto video, díky moc, budu se na vás těšit do dalších videí a zatím naschle.